Tak ahoj všichni. Já jsem to měl připravený jako na 20 minut, teď jsem o 3 přišel, takže... Předtím jsem říkal, že kdyby mi bylo kvůli rychlosti blbě rozumět, tak mi to ukážou, takže ještě jednou. A vítejte, vítejte, vítejte. Takže každopádně, já se zatím zeptám, je tady nějaký doktor, lékař, léčitel? Super, báli se mě. Každopádně doufám, že nikdo z těch mých se tady neskolabuje. O čem já budu mluvit? Já jsem, abyste měli úplný kontakt, když jsem byl úplně dítě, malý Kája, tak takový dítě nechcete, já jsem byl furt nemocný, antibiotika, zápal plic, střídal zápal plic. Pak jsem povyrost a najednou jsem začal být z ničeho nic, takhle, jsem najednou zase zdravý. Celou střední jsem nebyl u doktora, ale přišla výška, práce, schůzky, znáte to, tak prostě najednou jsem byl jednou nemocný v zimě, další rok dvakrát, až už pak se to jako zhoršovalo a teďka prostě Karle, běžte k imunologovi, běžte tadyhle na nefrologii, astma máte, wow, já jsem to vůbec nestíhal, každopádně vypadalo to nějak takhle a to je pozůstatek, prosím vás, to jsem jenom našel doma, z vyšetření na vyšetření. No a jednoho dne jsem takhle postoval na Instagram, kamarád penicilín opět jako doma na návštěvě, hurá, ale tenkrát mě to asi už konečně jako definitivně naštalo, řekl jsem si, hej, já s tím musím něco udělat, prostě takhle to nejde, jo, a řekl jsem si, že to vygooglím. Prosím vás, to nedělejte, jo, protože na Google najdete věci, jako je tohle, jako Preventan s Nutellou, jo, to, zaručený recept na zdraví, jo, tak to úplně ne, ale co bylo dobrý na tom Google, že jsem si přečetl, že to zdraví strašně souvisí se stravou, jo, to prostě je fakt nesná informace pro mě, a tak bych se zeptal, kdo z vás si myslíte, že jíte zdravě, ruce hore, pojďme. No, moc vás teda není, no. Asi se máte přečtený. Každopádně, já jsem si říkal, že jim zdravě, jo. A pak když jsem byl na tom Instagramu, tak jsem se podíval, že vlastně jsem měl třeba zdravý kebab k večeři, jo. Prostě ošmilcovaný nějaký ten párek z tyče, jo. Nebo co jsem to tam měl dál? Domácí stravu prostě, jako dvě nohy liberečáku. S úsměvem. Měl jsem tam plno kafíček s cukrama, se šlehačkama. Měl jsem tam spoustu, takovýhle spoustu, protože takový ty výběry, to burger z Praze, to já měl všechno prochozený, to se mě klidně přijďte zeptat, jo? Já vás pošlu. Samozřejmě, sladký tečky nemohly chybět, takže zkrátka, jed sem pěkný prasárny. No, takže co jsem s tím udělal? Já jsem se začal do jedné knížky, jmenovala se China Study, tu vám ale nedoporučuju, to je jedno. Tu se negooglete, ale řekl jsem si, hej, budu vegan, jo, a všecko bude fajn, no, takže prostě zahodil jsem maso, prostě přečetl jsem se ještě na internetu, že všude jakože na imunitu, jo, prostě, že to maso není dobrý, že ty vyrážky třeba, že to prostě tak nějak všecko souvisí, no, tak jsem si frčel na té veganské vlně. Frčel jsem na ní tak moc, že jsem si lajkoval svoje vlastní fotky. Jako musím říct, že se nic moc jako extra jako úplně nezlepšilo, nebo možná jsem tomu nedal dostatečný čas, ale jako veganství jsem po čase jako opustil, byť jsem to měl rád, že jako neumíraly ty kravičky, ale šel jsem totiž na kontrolu krve nějaký běžný a tam mě tak jako upozornili, že asi nejím úplně pestře, že se furt opakuje taková ta rýže, zelenina, a že tam nemám dostatek dobrých bílkovin, že tam nemám dostatek všemožných látek a že třeba teďka ne, teď se třeba i zlepším, tím, že vypustím ze stravy nějaký alergeny a takovýhle věci, ale za 20 let to může něco udělat. Takže šel jsem řešit dál. Přečetl jsem si tady tu knížku, Jídlo na prvním místě. A to je fakt boží, tu všem jako doporučuji, protože tam je úplně otevřela fakt ty obzory, tam bylo všechno úplně nádherně vysvětlené, jak to funguje, nefunguje, prostě jako jak fungují hormony a takovýhle věci. No a taky jsem si uvědomil, že je potřeba prostě o tom jídle přemýšlet trošku jinak, jako vrátit se k těm kořenům, k té zdravější stravě, čerství, prostě nezpracovaný suroviny, neprůmyslový věci. No takže jsem z toho veganství jumpnul rovnou do palea, což kdo zná paleo? Jo, hodně znáte. No, v podstatě to znamená, jo, že ze zeleniny najednou jíte maso třikrát denně, jo, pro ty, co neznají.
No a vlastně v té knížce doporučuju do začátku takovou challenge, jmenuje se Vol 30. A znamená to, že vlastně fakt striktně dodržujete tu paleo stravu po dobu 30 dnů a potom jako zkoušíte vracet nějaký ty potraviny, které jste vyřadili. Jo? A zjednodušeně nemůžete skoro nic jiného než jako kvalitní tuky, maso, zeleninu, no, možná ještě něco málo, ale prostě všechno ostatní pryč. Jako, je to těžký měsíc, protože vaše strava vypadá jako takhle, prostě jako maso, zelenina, pro změnu maso, zelenina, jo, takže když nejste víc kreativní, než já jsem byl teda, jo, ale v pohodě. Mě třeba pomohlo, že kolegové v práci, tak si to dali třeba se mnou, tak nějak částečně, tak to bylo dobrý. No. A během toho měsíce to vám garantuju, že je to spoustu takových super zážitků. Jako já jsem třeba jel k bábě na návštěvu. A ona udělala čerství řepánky, prostě po 10 letech to vyndala z té trouby prostě a dělala. Ty jole, babi, co mi to děláš? Jo, a jako nemohl jsem si dát, no, tak vydržel jsem to, ona to nechápala prostě vůbec, jako, že jako teď paleo už dávno bylo a tak, no, ale tak. A nebo blbej nákup šunky, jo. Jdete do obchodu, teďka ten regál ty šunky a teď tam koukáte prostě jedno za druhou a teďka tady je cukr, tady je nějaký ječko a jako prostě máte problém koupit šunku. No ale fakt doporučuju, já jsem potom měsíci začal zařazovat a já jsem zjistil, že fakt plno potravin, jako je třeba mlíko, tak mě osobně třeba fakt jako vadí. No. Takže co dál? Z toho masa jsem byl přežraný, jo, už tam ho nechtěl. Tak jsem si řekl, hele, zkusím něco dalšího, jo, třeba nějaký půstík, jo, protože jsem si přečet tady tu knížku od Velmi partikový, to je doktorka. A to se taky četlo jako fakt dobře, jo. Ona to totiž dělala experimenty sama na sobě a vlastně popisovala, jak se cítila, co dělala. A jakože v té knížce byly hustý věci, jo, tak nějaký urinoterapie, to do toho bych nešel. Teda, jako. A to ještě jsem vyzobnul jenom jako takový ty víc soft věci, no, ale jako, jestli vás to zajímá, fakt si to přečtěte, jo. No, ale každopádně. Trávení je strašně složitý proces pro tělo, takže když si dáte ten půst, tak to tělo má čas opravovat nějaký ty problémy, co máme v těle. Jo. Máme to zanešené celé tělo takovýma těma bordelama, že jo, co jíme a tak dále, tak při tom půstu to tělo má čas se s tím jako docela vypořádat. No a má to takový dva skvělý side efekty. Ten jeden je, že vlastně, když si dáte jako takhle půstík, ráno vstanete, sklínka vody, makáte, klínka další vody, makáte, nevím, 3 hodiny a prostě tu listy prázdný, už jako nevíte, co byste. Jako. Takže když budete chtít být produktivní, určitě půste na to dobrý recept. A vlastně ještě takový druhý, já jsem držel ty půsty teda jenom krátký, jo, jenom jednodenní, nejdelší jsem si zkusil 3 dny, ale držel jsem je zase pravidelně, že třeba každý pondělí. No a když jsem si v pondělí fakt dal ten půst, jo, tak v úterý, ve středu, ve čtvrtek. Já bych se nedotknul hranolky ani jako v rukavicích, jo. To prostě neexistuje. To máte v hlavě tak zafixovaný, že prostě jste trpěli celý to pondělí dlouhý, že prostě fakt vám to ovlivní to přemýšlení nad tím jídlem, jo. Prostě chcete si dát ten lísteček jako toho salátu radši. Takže to byly půsty, u nich jsem zůstal vždycky třeba měsíc si dávám každý to pondělí, pak zase ne. Prostě jak to cítím. Ale určitě doporučuji. Cukr. Kdo má rád sladký? Ruce, přiznejte se. No jo, skoro všichni. A kdo byl na palačince? No. Každopádně mám pro vás špatnou zprávu. Jo. Cukr je prostě, je to prostě jed. To si zase můžete přečíst z knížce The Case Against Sugar. Je to knížka založená jakoby v podstatě na fakt studiích. Taky se čte docela dobře. A mám ještě druhou smutnou zprávu, že prostě zdravá alternativa cukru neexistuje. Takže já to třeba řeším tak, že když mám chuť na sladký, tak si zkusím dát aspoň ovoce, protože tam jsou prostě nějaké další látky, je tam vláknina a jako takovýhle věci. No a prostě ho, když jednou za týden to nejde, tak si prostě dopřeju, no a prostě se nestresuju, že jo, tak jsme jenom lidi, že jo, tak důležitý je, ale aby to nebylo každý den. No, alkohol. To skipnu, ale kdyby náhodou jste měli dneska jako chuť, tak na frýho tam stánku, tak, ale to je takový spoiler, ale každopádně no, alkohol je, nemusím vás přesvědčovat. Cheat day, drží tady někdo cheat day? Chlape, to je fakt důvod, co to viděli, jo, jako nadspat se prostě poslat to tam jenom, protože fakt. Meal method, cheat meal. Cheat meal, okej. Okay. OK.
Ne, jako je to zbytečný, jsem rád, že se nikdo nehlásil, můžeme to s klidem přeskočit. Další taková věc, kafe. Jo, kafe je úplně brutálně kontroverzní a je spousta studií, jak prostě kafe nezabíjí, prostě pak zase, že prostě zdraví na srdce, na oběh, s antioxidanty a tak dále. A jako já jsem dal teďka v týdnu storíčko o mače, že zase pokouším jako snížit ten objem toho kafe. Hej, já jsem neměl tolik responzí na nic jiného jako za celý život ever, jenom jsem napsal, že omezuju kafe a zkouším maču. Jako. Takže, no každopádně, kafe, poslední dobou, co všechny studie teďka čtu, tak to vypadá, že kafe je docela zdravý, ale pijte ho bez cukru a s mlíkem. A ještě vtipný je, to je z té snížky od Margit Simákový. V roce 15 Lukáši tvrdilo, že podporuje nemanželský sex, no, tak to jsem sem nemohl nedat. No. Ta knížka je jaký dobrá, to si taky, ale to já ještě budu říkat na konci. No. A alkoholismus neléčí teda, no, tady to nefunguje. No, potravinový doplňky. No, jo. Nevím, jak se to stalo, taky se na Instagramu jako u něho bevel, jak jsem si řekl, že o nich teda něco řeknu. A v nejedné verzi, každopádně, no, já jsem toho vyzkoušel taky docela vždycky, jak jsem byl nemocnej ty roky na zpátek, tak prostě vždycky jsem dostal na Vánoce ty ječmeny, aloe, prostě Cčka, Dčka, Ečka, já nevím, co všecko. Je to prostě fakt shit, jako prostě, když člověk jí zdravě, což jako ve zkratce dostatek proteinů, variabilní strava, bio, hodně zeleniny, vlákniny, ale jí jako málo, protože hodně studií se taky shoduje na tom, že když jako jíte mín, tak je to prostě pro nás lepší. Tak fakt nic není potřeba, žádný Cčko, nic, já nic takového nejím. A tělo, když má jakoby kvalitní vstupy, tak si prostě všecko dovyrobí. No a Dčko se vyrábí na sluníčku, takže choďte na sluníčko. Diety. Jsem si jenom tak chtěl rýpnout, nebo jako říct, že vlastně kdo chce zhubnout, tak dietu to prosím vás fakt nedělejte, to nic. Přijde to samo, když prostě srovnáte tu stravu, já jsem třeba na tom paleu, tak jsem najednou zhubnul prostě 10 kilo a nechtěl jsem, jako fakt stačil jako ten měsíc. A přitom jako paleo není jako dieta, to je jenom prostě způsob toho, jak člověk jí, no. Takže prostě prosím vás diety nějakého typu zbytečný, nedělejte to. Další věc, která ovlivňuje zdraví, jo, tak sport. Já jsem byl dřív přesně takový ten týpek, co prostě no pain, no gain, že jo, takže jsem chodil prostě totálně, jsem to šel zbušit z rasy, nebo jsem chodil na zkoušový turnaje, na masakry, celou dní, jsem pak druhý jako a říkal jsem si, jo, tak to jsem tomu tělu dal prostě, to je dobré, jo, prostě pomalu nemůžu chodit. No ale jako taky jsem prozřel, ono daleko pro to zdraví je spíš důležitý jenom pohyb, prostě normálně jako denně zkusit a chodit třeba takhle 30 km. Jo, což je blbě třeba tady teďka na tom pohledu, ale já jsem třeba prostě tady z těch nějakých větších masakrů prostě přišel k tomu, že si chodím zaběhat nebo zacvičit nějakou jogu, ideálně třeba po ráno startuju tím, že si zacvičím, zaběhám, a pak si udělám zdravou směnání. To je to rituál, na kterém musím přemýšlet a úplně mám ten den boží, úplně nastartovaný, že jako máte radost. No a ještě takový poslední hack z poslední doby je chodit cvičit s koučem, jo. On si na vás sice občas vyšlápne, jako tady ne na mě, ale ono totiž všichni máme od těch počítačů takový ty různý disbalance, prostě všelijaký. A prostě ten trenér to ví, jo, ten trenér to pozná a cvičíte to, co potřebujete cvičit, a ne, že vítnete do fitka. A přesně ty svaly, který u toho kompu prostě máte úplně totálně přetížený, tak jim dáte ještě jako prostě, hej, jako zničte se, jo, takže je to dobrý, budujete svaly, o kterých ani nevíte, že je nemáte, takže, a jako stačí třeba zajít jako tak nějak občas, no, takže cvičte s námi třeba. Další super věc je otužování. Bez toho se taky už nedokážu představit vlastně no prostě otužování, má to, strašně to posiluje imunitu, má to vliv na kůži, totální bodec, kdybyste se chtěli vzdělávat dále Wim Hof, to si dejte do Google, to je prostě, on si vezme trenýrky a jde vylíst jako nějaký tisícovky, jako fakt blázen, ne jako já, jo, ta voda je teplá samozřejmě. Ale ne, kecám, není. Ale každopádně jako fakt to otužování má to super přínosy, fakt na zdraví, na ten imunitní systém echt. A jako prostě takový druhý efekt. Když vám bude 5 minut v té sprše, v té ledové sprše zima, tak potom vám bude celou dobu jako teplo, že jo? Když se budete sprchovat tou teplou. Tam vám bude teplo, ale pak vám bude zima. No.
A já vím, že to je těžký s tím začít, jo? Tak doporučuji třeba chodit do sauny, tam vás to donutí, pak skočit do jezera. No a tady jenom zase důkaz, jo, zase nějaký prosinec 2013, já jsem přesně takový týpek, 50 stupňů ona a půl hodiny u Twitteru, no, no, vlastně, no. Takže taky jsem musel jako nějak začínat, taky to nebylo příjemný, ale vlastně teďka ráno si dám tu ledovou sprchu, vylezu, úplně jsem úplně naspeedovaný na koplej, prostě ty endorfíny to tam vyplaví, úplně se směl, jak debil, prostě nemám čemu, jo. No, takže další důležitá věc, spánek. Jak víte, pro mě spánek strašně důležitý. Když prostě musím, tak si prostě usnu. Skvělá knížka o tom, proč spíme. Garantuju vám, že když si přečtete, tak už nikdy nebudete chtít spát méně než 8 hodin a ještě si před spáním nikdy nedáte skleničku alkoholu. No, nebo možná to negarantuju. Tak možná po přečtení si to jako budete chvíli myslet. No, ale jinak samozřejmě během spánku se děje spousta věcí a fakt není dobrý ho zanedbávat. Práce. Práce má samozřejmě taky na zdraví obrovský vliv, hodně velký. Vlastně je to 60% takového toho času, kdy nespíme zrovna. A v dnešní době, jo, prostě všichni máme možnost mít práci, která nás prostě baví, která nás naplňuje, která nás hlavně nestresuje, protože stres je svině, to by vám řekla Jenka Fudlíková, bude tady mít přednášku dneska taky, na ní určitě běžte. Tak prostě dělejte to, co vás nebude stresovat, to, co vás bude bavit. No. Já jsem kvůli tomu třeba taky musel obětovat nějaký hechtáky nebo udělat nějaký změny, ale jako ten život za to stojí, rozhodně, garantuju. No ale i když už budete dělat tu práci, která vás baví, že jo, tak většina z nás prostě dělá v sedě. A to je problém, jo, celý den sedět. Takže si vemte partu kamarádů, zajďte do IKEA, udějte si krásný odpoledne se stavování takových těch polohovatelných stolů. Jo. A pak prostě můžete pracovat ve stoje, meetingovat ve stoje, obědvat ve stoje a má to prostě vliv na všechno možný, jo. Jsem čet, že prej hemeroidy, nevím, to nemám vyzkoušený. Ale prostě není dobrý jako v jedné poloze trávit jako hodně času, takže je dobrý třeba chvíli na stojáka, chvíli v sedě. A já pak ještě používám tady tu věc, tady ten zelený míček, protože ten zase mi pomáhá jako sedět u toho kompu víc rovně, jako nebejte jako takhle zavřené, ale prostě mě to tak jako otevírá, což je prostě taky dobře boží a super věc. No a když to budete takhle kombinovat, a do toho třeba ještě jedna věc, taky nemůže dělat každý, ale meetingy během procházky, třeba v malý skupince se to dá, je to jako dobrý, že to kombinace s tím pohybem. No. Takže jo, ty meetingy ve stoje, ty jsou taky docela produktivní, jsme to tam nechce vrátit, no taky prostě nikdo nechce vystávat, že? Takže zase je to vlastně produktivitě. No, a další taková věc, která hodně ovlivňuje naše zdraví, tak je chemie, protože ta je úplně všude kolem nás. Jo, prostě, já nevím, ať už ráno vstanu, umyju se mejdlem, pak pasta na zuby, teďka vlastně v té vodě, kterou tady pijeme v dnešní době, tak už taky jsou zbytky léků a kdesi, co si prostě všechno tam stajváme, neodfiltruje se to. Takže je dobrý zamyslet se a snažíte to třeba trochu omezit. Jo. Já jsem třeba začal nakupovat na e-shopu Econea, kde jsou všechny věci organické, takže prostě když si vyčistím zuby, tak necítím prostě ten horský ledovec v kuse, cítím tam nějakou prostě aloe vera, ale prostě beru to za to, že to je pro mě lepší. Jo, to samý třeba sprcháč, tak já nevím, ten použiju třeba jenom jednou týdně, jo. Doufám, že nesmrdím teda, řekněte. No, ale přemýšlejte nad tím, jarno nabíjí, je toho fakt spousty tý chemie a děvčata, teďka hlavně vy, jo, to máte celý den na obličeji, to je ropa. No, takže jsou taky alternativy. Skvělá knížka o tom je Příběh lidského těla. Ten začátek je teda takový hutný, to je to, ten paleolit, pravěk, já nevím co, ale pak se to sune k té současnosti a k tomu, jak jsme jako odpojení od té přírody a od těch všech věcí a že to vlastně nese jako ty nemoce, no. Takže to taky doporučuju na to mrknout. Já vím, že se blížím ke konci. A no tak boží, to jsem stihnul. A tady jenom chci ukázat, tohle jsem si stáhnul včera ze stránky moje VZP.cz. A vlastně to, co jsem na sobě praktikoval, a že jsem byl jako fakt jako na tom blbě, nebo prostě jsem fakt navštěvoval. Tak jako takovýhle skóre, tak jenom abyste viděli, že tady nežvatám jenom jakože nějaký bullshity, ale že to jako fakt může fungovat, když začnete ty kostičky takhle jako skládat k sobě. No. Co bych vám doporučil, ještě určitě třeba tu Janku, my na blogu Freela jsme s ním dělali podcast i rozhovor, ten se točí taky okolo zdraví, protože jako ta mentální část je fakt velká, prostě my jsme to nazvali na co myslíš, tím se stáváš, prostě a to má vliv na tvoje zdraví, určitě se ho poslechněte, je dobrý. Pak jak jsem říkal, i Margit Slimáková, s ním máme taky na blogu rozhovor,
A vlastně ona i teďka napsala tady tu knížku, která je taky jako, že si chcete takový nějaký průlet, prostě co si myslí o stravě, o pohybu, o kafi, jo. Všechny ty kapitoly jsou hodně krátký, takže když se chcete jenom začíst nebo podívat se na něco názor, tak stačí otevřít kapitolu a prostě na dvou stránkách vlastně víte, co říkají studie třeba. Jo. Má tam plno odkazů, odkud čerpat a kde si dočíst víc. Tak to jsem se četl teďka jako naposledy, vyšlo to teprve nedávno. No a to už jsme vlastně úplně na konci, takže jsem rád, že jsem to stihnul. Hovínko jsem neviděl, takže jsem asi, takže mi snad bylo rozumět. A jinak, kdybyste mě ještě chtěli někdy v životě slyšet, což nepředpokládám, ale natáčím podcast, jmenuje se Spod palubí. Je tam dost rozhovorů taky okolo zdraví s Tomášem Reinbergem, právě s Jankou, možná jsem nějakou opomněl, to nevadí. No a mrkněte tady na ten pirátský QR kód, který je tak jako po aule a tak po různu jsme ho vylepili, protože ty knížky, které jsem tady dneska zmiňoval, tak Jan Melville nám dal 20% slevu jako pro vás, jsem tak nějak vyjednal. Nejsem dobrý obchodník, ale povedl jsem, je to zrovna tohle. A vlastně Martin Mates z Econy, tak ten tam dal taky nějaký voucher, že byste si mohli jako vybrat a zkusit, jaký je to prostě vyčistit si zuby prostě nějakým tím, nějakou tou bylinkou. No. Takže najdete to tady a tak jako porůznu a my jsme tam dali taky jako nějaký hodiny. A jestli máte nějaký dotazy, tak vlastně mě vlastně zbyl čas. Dvě minuty. A když 2 minuty vyčerpáme, tak pak budu tam naproti na stánku a tam se někdo hlásí. Aha. S vitamínama, to není pravda. My jsme jako lidi dlouhodobě podvitamínovaní a vzniká to pak jako spousta civilizačních chorob. Jako, na všem je trošku pravdy, brát to jako s rozumem, ne jako, že si vezmu jako ráno 120 vitamínů a to bude jako fajn, ale nechci jako, aby si lidi mysleli, že mají všechny vitamíny teďka na hodinu. Záleží na těch vstupech, ale když máš tu stravu, prostě bio produkty, bio zeleninu, ovoce a tak dál. Asi jo, ale jako za mě cokoliv, co prošlo z nějaký továrny, tak není dobrý, není přirozený, jako věc názorů. Já bych souvislosti s tímhle doporučil knihu Dobajdová. Koho? Dobajdová. Jo, Dobajdová jsem taky čet vlastně, no, ale ta mi přišla takový jako zajímavý, ale jo, Dobajdová. Jaký máš pondělky? No ale tak jako... No, že já když jsem ve stresu, tak si myslím, že ten pozitivní přínos z toho postupu úplně jako neměl. Ale to je podle mě strašně individuální. Když jenom by si to každý uvědomil, že pro mě lepší jako víkend. Jo, a jako, jo, a to jsi mě přivedl ještě na jednu myšlenku, že rozhodně tady těm věcem, tak je to prostě dlouhodobá věc. Já jsem ty problémy měl třeba v roce 2012-2013 a na tom grafu jste viděli, že to opadlo až jako v roce 2017. A že už jsem byl, jako během toho už jsem byl v podstatě zoufalý, že jako ty vole nic nepomáhá, to je prostě jako svět je zlej na mě. Ale takže zkoušejte a prostě mějte třeba výdrž, že ty věci, které jsou takovýhle, se můžou projevit třeba prostě za 3-4 roky.